Dobrý večer, já budu stručný, já bych chtěl klukům poděkovat. Samozřejmě tenhle ten výjezd na dva dny, na dva zápasy ve dvou dnech byl pro nás spůlí úspěšný. Myslím, že po těžkém zápase včera, které nám moc nevyšlo, a tak jsme začali malinko nervózně. V podstatě jsme vystřelili, myslím, že až v páté minutě první třetiny, a byl z toho gól, nebo to byla druhá střela, takže tam jsme dali branku, ta nám pomohla, ale domáci si měli hodně šancí, závně na přesilových hrách, kde si vytvořili příležitosti, ale ty zůstaly neproměněny, a myslím si, že ve druhé třetině jsme ukázali velkou produktivitu a šli si zatím, velmi si cením týmového výkonu od všech hráčů, a Petra Kováčů samozřejmě bych vyzvihl, který byl velmi dobrý, a my jsme, když jsme měli příležitost, prostě, tak jsme ji proměnili a pomaličku jsme odskakovali, a potom do třetí třetině, myslím si, že to bylo už, to skoro narostlo, a hráči byli odměněni za tvrdou práci dneska. A tam se ukázala ta kvalita těch hráčů a ta víra v to, že ty branky umí dávat a můžou je dávat. A na domácích byla vidět velká snaha a bojovnost, a udělali to pro nás těžké, a myslím si, že výsledek tomu neodpovídá, tomu utkání, jak teda probíhalo. My jsme snesli měřítko dneska jenom v první třetině, tam si myslím, že jsme byli lepší, měli jsme víc šancí, ale ty šance bohužel neproměňujeme. A Třinec byl ve vedení 1-0, my na začátku druhé třetiny přežijeme oslabení a pak uděláme během půl minuty dvě obrovské chyby, a nechat Třinec s jejich hráčem a vést 3-0, tak je to sebevražda. A potom vlastně, když jsme se snažili, tak Třinec zkušeně na to počkal a trestal nás.